Jedním z hlavních důvodů, proč jsem se já rozhodl jezdit elektromobilem, bylo to, že kvalita dnešních spalovacích motorů a jejich spolehlivost je naprosto tragická. Zhruba tak tragická, jako je kvalita tohoto iPhoneu. Vždycky jsem byl zvyklý, že ten telefon mám 2-3 roky, nosím ho v obalu s ochranným sklem a za 2-3 roky ho vyndám úplně téměř jako novej a někomu ho prodám. Tenhle telefon jsem nosil v originálním obalu za 1800 korun, po jednom měsíci jsem ho vyndal z toho obalu, že bych ho chtěl vyčistit a nestačil jsem se divit. A i přesto, že jsem ho celou dobu nosil v obalu, tak si odnesl tyhle dva krásné šrámy. Jako chápu, že je to hliník, že je to měkký, ale prostě tohle by se jako dít nemělo. Obzvlášť, když to člověk nosí v obalu. A po stránce softwaru je to ještě horší. Je to moje první pročko, měl jsem velké očekávání a ten telefon prostě zdaleka nefunguje tak, jak by iPhone měl fungovat a tak, jak fungovaly iPhony před pár lety. A o tomhle obalu za 1800 korun, který je samozřejmě originál Apple, se ani nebavím. Tady tohle kolečko se mi při bezdrátovém nabíjení tady zezadu krásně do toho plastu vypálilo. Jakou máte vy zkušenost s tímhle telefonem? Já jsem teda hodně zklamaný, protože od Apple jsem byl zvyklý na nějaký standard, na to, že ty telefony aspoň trochu něco vydrží a na to, že ty telefony naprosto perfektně fungují. A jediné, co u tohohle telefonu je perfektní, jsou možná tak ty kamery. Ale to je tak všechno.